Chcete poznat staré mapy? Zkuste si propojit minulost s přítomností pomocí našeho online nástroje. Na levé straně je obrázek staré mapy, na pravé straně je současná mapa. Najděte stejné místo na obou mapách a na toto místo klikněte v levé a poté v pravé části obrazovky. Přiřaďte nejméně 5 takových bodů v různých oblastech mapy. Program vypočítá, jaké je umístění mapy v současném souřadnicovém systému. Pokud jste označili body chybně, můžete je dodatečně změnit. Pomocí tlačítka Ořez můžete vymezit oblast obrazu, která obsahuje vlastní mapu. Přetáhnutím uzlů zobrazených na obvodu lze měnit tvar oblasti. Přesně umístěnou starou mapu lze poté zobrazit ve 3D prostoru v aplikaci Google Earth. Starou a současnou mapu si můžete porovnat pomocí funkce průhlednosti. Analýzou je možné určit špatně umístěné body nebo studovat původní nepřesnosti staré mapy. Vidíte, jak je snadné poznávat staré mapy.